Řada oficiálních hostů zavítala 10. září do areálu Luhačovické čistírny odpadních vod. Vodárenská infrastruktura v majetku akciové společnosti Vodovody a kanalizace Zlín, ve které má značný majetkový podíl také právě lázeňské město Luhačovice, se totiž slavnostně otevírala po několikaleté rekonstrukci. Symbolickým přestřižením pásky se uzavřela závěrečná fáze oprav, které v několika etapách probíhaly za plného provozu už od roku 2013. Investici do infrastruktury financovala společnost Moravská vodárenská, která má dlouhodobě toto zařízení od VAKu v pronájmu. Co náročná oprava realizovaná během posledních let přinesla, přiblížil předseda představenstva VAK Zlín Svatopluk Březík. Čistírna odpadních vod v Luhačovicích prošla poměrně zásadní modernizací a rekonstrukcí. Celkový náklad byl 45 milionů korun a obsahuje to v podstatě kompletní novou technologii, ať už mechanickou nebo biologickou. To znamená, že dostali jsme úroveň té vody odpadní, která vytéká z čistírny odpadních vod, na tu špičkovou kvalitu, která nám je ukládána zákonem. Takže v této chvíli umíme odfiltrovat samozřejmě dusíkaté látky, které tady byly problémem, ale současně i rezidua léčiv anebo pesticidů. Čistírna odpadních vod zpracuje 100 000 kubíků ročně, což je v přepočtu 50 litrů za vteřinu. Co rozhodlo o takto náročné investici a jaký je její význam do budoucna? No tak my jsme se v určité fázi dostali na hraniční hodnoty, tady na čistírně odpadních vod, takže hrozilo nebezpečí, že budeme muset regulovat odpadní vody, takže padlo rozhodnutí pro zásadní modernizaci. Já to považuji za strategickou investici, za akci mimořádného významu, protože tím jsme, jak bych řekl, investovali do budoucna a odblokovali jsme budoucí rozvoj lázní i města Luhačovice, protože kdybychom to neudělali, tak by hrozilo nebezpečí, že bychom to museli nějak brzdit.